Naše zoologická chová celkem 3 druhy. Klopíků růžových máme vlastně největší hejno z těch druhů, co chováme, a máme také jedno z největších hejn v zoologických zahradách v Evropě. Těch ptáků máme aktuálně 21. Klopíci jsou ptáci, kteří se vyznačují zajímavým zobákem. Mají na konci zobáku takovou jako lžičku nebo vařečku, která jim slouží k získávání potravy. Chodí ve vodě, zobák mají otevřený a hlavou hejbou ze strany do strany. Zevnitř na tom zobáku jsou poměrně složité nervy, nervové zakončení, a jakmile ten klopík narazí nějakou potravu, ať se jedná o rybičku nebo nějakého korýše, tak to automaticky sklapne a to zvíře vlastně sežere, spolkne. My jsme letos odchovali celkem 4 klopíky růžové. 3 jsme odchovali přirozeně pod rodiči ve velké průchozí voliéře. A tohle z toho poslední 4. mládě jsme odchovali umělé. A to z toho důvodu, že když jsme na přelomu října a listopadu chytali ptáky ve velké voliéře a stěhovali jsme na zimoviště, tak ve velké voliéře zůstaly hnízda, na těch hnízdech někdy zůstaly i vejce. Klopíka se nám povedlo odchovat, tomu klopíku už je 42 dní. Nyní je teda v zázemí na pavilonu tropické bažiny. A vy vlastně jeho rodiče můžete vidět v pavilonu, v expozici tropických bažin, kde v té největší expozici je ta naše skupina klopíků růžových.